Từ những vật lưu niệm xinh xắn như tranh, ảnh về Việt Nam, cho đến các kỷ vật giản dị đơn sơ, nón lá, mũ cối, gùi, dao, dựa, khen, củ quay, thậm chí cả những chiếc chổi dừa. Tất cả được đặt tại một không gian riêng trong nhà. Nhìn vào những hình ảnh này, có lẽ ai cũng nghĩ đây là nhà của một người Việt. Nhưng không, đây là nhà của một người Séc tại thủ đô Praha. Và những kỷ vật này là những điều vô giá mà ông Zdeněk Porket đã sưu tầm được sau hơn 20 lần đến khám phá Việt Nam. Ale tu zemi miluji a mám tam spoustu kamarádů. Tôi yêu Việt Nam và tôi có rất nhiều bạn bè ở đó. Đó là một đất nước rất đẹp. Tôi không nghe thạo được các ngôn ngữ và tôi rất vui khi mà tôi biết được một chút tiếng Anh, tiếng Đức. Nhưng tiếng Việt Nam thì ôi trời ơi! Tôi đã đến Việt Nam khoảng 20 lần, mỗi lần khoảng một tháng, hoặc có thể lâu hơn chút, và thường là 2 lần một năm. Sau lần đầu tiên đến du lịch tại Việt Nam năm 2011, ông Zdeněk đã bị cuốn hút với đất nước con người Việt Nam. Khác với những người du lịch khác, họ đến tìm những bãi biển, những resort sang trọng, thì ông Zdeněk lại bị núi rừng và con người dân tộc thiểu số Việt Nam níu chân. Cũng đã từng đến những bãi biển lớn, đã từng qua những địa danh nổi tiếng của Việt Nam. Nhưng với ông Zdeněk, con người, cuộc sống nguyên sơ của miền núi phía Bắc Việt Nam gắn bó với ông trong nhiều kỷ niệm. Chính tại những chuyến đi đó, mọi thứ đã được ông ghi lại và viết lại để chia sẻ với những du khách Séc và quốc tế mong muốn tìm hiểu những điều độc đáo tại Việt Nam khi đến trải nghiệm. Từ đây, trang blog vietnamista.cz cùng kênh YouTube cũng được ra đời hơn 10 năm qua, ghi lại tất cả những lịch sử và những nét đặc sắc, đặc sản từng địa phương trên dải đất hình chữ S. Bởi đến Việt Nam là sở thích của tôi muốn viết lại tất cả những trải nghiệm của mình và tôi thấy rằng điều đó giúp tôi hiểu biết và khám phá rộng hơn. Và khi có ai đó muốn viết về cái gì đó, họ phải có kiến thức, trải nghiệm và kinh nghiệm, chứ không thể tự biên tự diễn được. Khoảng thời gian đại dịch COVID là lúc tôi có được nhiều kiến thức về Việt Nam nhất. Trong khoảng thời gian đó, tôi đã đọc nhiều, viết nhiều, học hỏi được nhiều hơn. Tôi đã cố gắng cho mọi người thấy thông qua blog của mình rằng Việt Nam không chỉ có mỗi Sapa, Cầu Vàng, đây là những thứ người Việt Nam cảm thấy tự hào và coi đó là kho báu. Nhưng từ cách nhìn của một người phương Tây, tôi nhìn thấy nhiều thứ khác hơn nữa. Mới ban đầu là ấn tượng, sau dần là si mê với đời sống và con người vùng cao Việt Nam. Ông Zdeněk đã tự mình học lái xe máy địa hình khi tuổi đã lớn để tự mình cảm nhận rõ cuộc sống nơi này. Ông lăn lỏi vào từng ngõ ngách và những đường rừng mạo hiểm để được nhìn thấy tận mắt, chứng kiến đời sống thực qua những lễ Tết phong tục tập quán từ xa xưa hàng trăm năm vẫn còn tồn tại ở đây. Và những làng nghề truyền thống cùng bà con vùng cao hay sông nước miền Tây, cuộc sống dọc sông Mekong là nơi mà ông luôn muốn tìm đến mỗi lần quay lại Việt Nam. Ở Việt Nam có hai địa điểm khiến tôi lưu luyến nhất, đó là những vùng núi cao và dọc theo dòng sông Mekong. Ẩm thực của Việt Nam thì vô cùng đa dạng. Nếu bạn đi đến mỗi một vùng miền, họ đều có một phương thức nấu ăn khác nhau, trong khi người phương Tây chỉ gọi đó là ẩm thực Việt Nam. Trong khi chúng còn rất nhiều món ẩm thực phong phú khác, tôi thích bún chả. Và mỗi chuyến đi ấy, ông lại bổ sung cho trang blog vietnamista.cz của mình vô vàn những thông tin bổ ích, hữu dụng cho các du khách yêu mến Việt Nam. Và cũng sau mỗi chuyến đi ấy, những kỷ vật theo chân ông về Séc ngày một nhiều hơn. Và mỗi kỷ vật ở đây đều có câu chuyện riêng đối với ông. Đồ vật này là bằng sắt, tôi được một người thợ rèn làm riêng để tặng tôi. Còn đây là con củ quay. Đây là cái gùi của trẻ em. Còn cái này bạn có biết nó là gì không? Cái này là cái chõ. Bạn sẽ cho gạo vào nồi gỗ này và nấu bằng hơi nước. Vì thời tiết bên này khô nên nó đã bị nứt một chút. Đây chính là nồi nấu cơm. Tôi sưu tầm những kỷ vật có những câu chuyện liên quan đến nó. Tôi trân trọng những đồ vật như các bạn thấy ở đây.
Có con dao, cái nồi nấu cơm, đây là những kỷ vật mà tôi luôn nhớ. Ai đã tặng chúng cho tôi? Con dao là một người phụ nữ làm vườn tặng cho tôi, còn cái nồi cơm là thứ chúng tôi dùng nấu ăn khi ở Việt Nam. Khi nhìn chúng, tôi sẽ nhớ đến những người đã tặng và những câu chuyện của riêng nó. Ngay cả cái củ quay, đồ chơi của trẻ em Hờ Mông cũng đã theo tôi về Séc. Vật mà tôi ấn tượng và nhớ nhất chính là cái mũi tên của người dân tộc. Như một thói quen không thể bỏ, mỗi năm hai lần, ông Sơ Đại Nhịch vẫn đều đặn trở về Việt Nam để tiếp tục trải nghiệm, tiếp tục khám phá. Và điều khiến ông nặng lòng với giải đất hình chữ S chính là con người Việt Nam. Để sau mỗi chuyến đi ấy, ông lại được mải miết về Việt Nam, sẵn sàng chia sẻ mọi kinh nghiệm và những đặc sắc của mỗi địa phương nơi ông đi qua cho từng du khách yêu thích trải nghiệm và yêu mến đất nước, văn hóa, con người Việt Nam. Vâng, kính thưa quý vị, với vài phút giới thiệu nhanh vừa rồi thì chắc chắn quý vị đã hiểu tại sao nhân vật của chúng ta lại đặc biệt như vậy. Và có mặt trong trường quay ngày hôm nay của chúng tôi chính là ông Zdeněk Porkert. Dobrý den, pane Zdeňku, moc vám děkujeme, že jste přijal dneska pozvání a přijel dneska k nám do studia. Dobrý den, já děkuji strašně moc za pozvání, protože já si mimořádně vážím toho, že se na mě, na Čecha, na Evropana obrátili Vietnamci, abych já povídal o Vietnamu. Protože to je pro mě nevýslovná čest a samozřejmě rád vám povím svoje zážitky a pro vás to bude možná zajímavé i tak, že to je pohled Evropana. Pohled někoho jiného, jak vidí tu vaši krásnou zemi. Děkujeme, já si myslím, že pro naši diváky bude to velmi zajímavé a budou se těšit, až uvidí vlastně dnešní rozhovor s vámi. A vy jste jako velký cestovatel a zvolil jste Vietnam. Tak je možné nám sdělit, proč zrovna Vietnam a kdy jste vlastně poprvé byl ve Vietnamu? Těžší odpovědět, protože to vlastně žádný takový významný důvod nemá. Já jsem docela dost pracoval, jezdil jsem samozřejmě po světě v rámci svých dovolených a chtěl jsem taky poznat trošku jinou zemi, tak jsem přemýšlel, jestli do Jižní Ameriky, jestli na Aljašku, jestli na Sibiř nebo do Mongolska. A pak jsem zvolil Vietnam víceméně náhodou a samozřejmě, že velký vliv na to měla komunita Vietnamců u nás a říkal jsem si, že by bylo strašně zajímavý je poznat. Tak jsem tam v roce 2011 jel, tehdy, máme na to takový český slovo masňák, to znamená trošku jako pohodlný turista. Jel jsem s dcerou, jel jsem ještě se synem bratra a jeho dívkou, byli jsme čtyři, pronajmuli jsme si auto, průvodce, řidiče a projeli jsme severní Vietnam, samozřejmě takový ty místa jako Sapa, Halong. Podobně na jihu jsme nakoukli do delty Mekongu a tehdy při té cestě jsem potkal v jednom domě jednu holku. My říkáme Češi, za vším hledej ženskou. A mě napadla tehdy takový kalkul, taková myšlenka, ne proto, že by mě ta holka zaujala jako holka, to přece jenom jsem už trochu jiného věku, ale ona poměrně slušně uměla anglicky, mladá holka, a byla velice aktivní, taková aktivní. A já jsem si tam tehdy uvědomil, že když nakoukneme do té země trošku hlouběji, kdy nejenom, že vidíme příbytky zevnitř, ale najednou ta země se začne otevírat. Začne být strašně zajímavá. Já jsem procestoval potom hodně zemí, dá se říct všechny země, od jihovýchodní Asie, od Indie po Filipíny, Hongkong, Čínu jsem navštívil. Všechno toto bylo hezký, ale bylo to jenom takový čumění. Takový projet ty známý místa, ale najednou vidět, rozumět tomu životu,
to je daleko zajímavější. A proto se tam vracím a vracím do toho Vietnamu. Třeba turisti si často zvolí pláže, tak proč vy jako západní turista, dá se tak říct, si zvolil horské oblasti ve Vietnamu? No tak nedá se říct, že bych zvolil horské oblasti. Já jsem procestoval Vietnam, dá se říct, křížem krážem několikrát, ale já nejsem plážový typ. Já prostě válet se na pláži. Ano, pláže jsou velmi zajímavé, respektive pobřeží je velmi zajímavé, protože tam jsou vesničky, protože tam jsou ty rybáři. Tam pozorovat ten život, to je strašně hezké, ale já jsem se nikdy neválel na pláži. Já jsem od přírody tramp. Já mám rád cestování se stanem, pěšky, na kole, na motorce, ale na pláži jeden den možná. Když jste byl poprvé ve Vietnamu, tak co dopravní situace ve Vietnamu? Jak hodnotíte? Nebo taky vás to hodně překvapilo? Tak ty představy o Vietnamu jsem samozřejmě měl minimální. Ty hejna motorek, skútrů mě samozřejmě překvapily, ale já s tím dneska nemám problém. A mně se naopak líbí, že tam se dá cestovat svobodně, volně. A to nejsou jenom předspaný města, ale do těch hor, na motorce. Já tam dneska jezdím na krosový motorce. Já jsem takový blázen, že já jsem si v 64 letech dělal řidičák na velkou motorku. Jenom kvůli Vietnamu. Do té doby jenom se skútrem. Ale jako dědek jsem si udělal řidičák a dneska tam jezdím v bahně, v dešti na krosový motorce a strašně se mi to líbí. Jak se vám líbí vietnamská krajina, lidi? Sedíme tady v Sapě na Libuši a já jsem vystoupil z auta a prošel jsem tady těma trhama a viděl jsem tam ty schoulený holky, kluky v bundách. Mně jich bylo líto v takové zimě, v takovém nečasu a ve Vietnamu taková krásná příroda, teplo. To prostě je fascinující, to je země, co se týká přírody, skutečně úchvatná. A co lidi ve Vietnamu? No tak samozřejmě, to je to, co já říkám, že do Vietnamu se ani nemá jezdit za památkama, za nějaký. Vietnam vlastně nevyniká nějakými stavbami, jako třeba Barma, Laos, Kambodža. Ano, má pagody, má kostely. Má zajímavé stavby, ale to, za čím bychom měli jezdit do Vietnamu a co je vlastně to nejzajímavější, a to jsou právě lidi. A to je země tak strašně barevná. Tolik lidí různých etnik, chování lidí, to mě skutečně fascinuje. Takže proč jezdím do Vietnamu, je spíš za kým, než za čím. A je nějaká speciální oblast ve Vietnamu, kam se rád vracíte? Tak já už jsem pohodlný. Já stárnu a lidi, co jsou starší, tak leniví. Takže se začínám vracet na určitá místa. Já jinak jsem vždycky se snažil poznat ten Vietnam celý, mimo ty turistická místa, ale nejvíc, kam se vracím, je samozřejmě do hor severního Vietnamu. To mám jako nejradši a tam cestuji, tam pobývám v těch příbytcích s hliněnou podlahou a snažím se poznat ten život. Tam se vracím. Že jste zvyklí třeba na život v Evropě, že ubytování a je to jiný druh, jiný způsob života, ale v těch horských oblastech tam se žijí jinak. Člověk tam nemá takový pohodlí jako tady v Evropě. Pro vás to byl nějaký problém nebo dokážete si s tím? Jak jsem říkal, do Vietnamu se má jezdit za lidma, za životem. Tam se nemá jezdit za odpočinkem. Ano, teďko lítá hodně se na Pukvok, kde stráví dovolenou. Ale to není země,
aby si tam někdo po práci jel odpočívat, aby se tam šel někde válet na pláži, nebo to je právě poznání života. A při poznání života já vůbec neřeším, kde, jaké ubytování. Samozřejmě je to země s vysokou vlhkostí, může se tam objevit takovej ten hnědý brouček s dlouhými tykadly, tam se může objevit nějaký hádek, myška, to je fakt, ale já tohle vůbec neřeším. A říkám, my tam jedeme se podívat a zase se vrátíme, takže já jsem schopný se vyspat kdekoliv, jakkoliv, bez nejmenších problémů. A že to teda někdy je síla. Vy jste říkal, že se rád vracíte do hor. Tak proč zrovna hory? Proč lidi tam? Proč děti z těch horských oblastek? Ve Vietnamu žije přes 50 menšin. Přes 50 různých menšin. Ty menšiny, ono jich je jenom 15% asi na celkem 100 milionovém Vietnamu. A ty menšiny jsou teda skutečně minorita, ale v horách severního Vietnamu tam na mnoha místech tvoří většinu, protože tam je nízká populace, tak tam tvoří většinu a ty menšiny žijí jako před stovkami let. S tím jenom, že mají elektřinu, motorky, skútry a mobily. Ale jinak se na jejich životě vůbec nic nezměnilo a ten jejich život je pro nás právě velice přínosný, protože můžeme nakouknout do života úplně jiného a dá se říct i jak se žilo dřív. A oni mají obrovský problém, jak to změnit. Protože oni pěstují rýži a tu mají jenom pro sebe. Tam je výnosnost polí až 7x menší než třeba v deltě delty Mekongu. V deltě Mekongu, kde nejenom, že mají 3 sklizně, ale půda je tam daleko úrodnější a na severu je to horší a navíc ještě všechno musí dělat ručně. To znamená, oni si vypěstují tu rýži jenom pro sebe, aby se uživili. K tomu trochu zeleniny, drůbež, nějakou slepici, kachny, to a tam nějaký prase, případně buvol. Oni nemají možnost, jak vydělat peníze. Když náhodou prodají buvola, koupí si motorku, ale z té zeleniny oni nezbohatnou. Oni tam jsou odkázaní k životu, který se velmi těžko změní. A to je obrovský problém, jak ten život těch menšin zkvalitnit a zlepšit. Stát Hanoj se snaží se to, že začal všude stavět školy. Všude jsou školy a oni jsou většinou negramotní, ty starší, a ty děti se skutečně snaží vzdělat a oni většinou, ne vždy, většinou dneska do školy chodí, ale vzniká otázka, zda je to řešení. Protože oni nechtějí ty děti posílat do školy. A má to logický důvod, k čemu jim škola bude. K čemu bude holce matematika, fyzika. Ona potřebuje umět míchat indigo, ona potřebuje umět dělat na poli, poznat rostliny s dětma. Oni neznají nikoho, komu by škola pomohla. Ona je vlastně bere od práce a do určitý míry bourá rodinný vztahy a rodinný tradice. A já nechci říct, že to je špatně, ale je to problém. A teď co s tím? Jsou dvě možnosti. Buď je co nejsilněji se snažit je integrovat do té majoritní společnosti, anebo je uzavřít do národních parků, do zoologických zahrad. To je taky špatně. Takže ta integrace menšin bude velice těžká a souvisí to i s různými tradicemi, různý řemesla a tak dále. To všechno je samozřejmě určeno k zániku a není tady důvod ani proč to zachovávat. Oni umí si vykovat nůž, motiku,
to do budoucna nikoho nezajímá. Tu dobu, co jste byl ve Vietnamu, už je to přes 10 let, tak viděl jste aspoň nějaké změny? Se to k lepšímu? Nebo... Diametrální změny. Ty změny jsou obrovské. Ty jsou zaprvé ne úplně do těch hor, ale do těch většinu oblast severního Vietnamu. Tam prorazila technika. Je to vidět na polích, je to vidět auta, je to vidět motorky. Ten posun je velice, velice výrazný. A co takhle dorozumívání se ve Vietnamu, jak jste vlastně s Vietnamcema komunikoval? To je obrovský můj handicap. Ale tu vietnamštinu už bohužel nedám. A je to dané taky tím, že já mám absolutní hluch, jak se říká. A víme, že to je tonální jazyk. Já jsem zkusil vám tady něco říct, vy jste mě nerozuměla. Naštěstí tam mám hodně kamarádů, kteří se domluví anglicky. Mám tam už i kamarády mezi menšinama, který se domluví. Tak já jsem viděla na vietnamista.cz, že jste zmiňoval, že máte, nebo dostal jste přezdívku Bofet, když takhle správně vysluji vietnamsky. Kdo vám ji dal, tu přezdívku? A proč? Proč? Já si myslím, že odpověď je velmi jednoduchá. Když tady jdou vietnamské děti do školy, tak skoro každý dostane nějaký český jméno. Protože my máme problém s vietnamskými jmény, nehledě k tomu, ještě to má tři části, co je příjmení, jméno, je to complicated. Takže každý dostane nějaký ten Tomáš a tak dále. Mm-hmm. To každý dostane, no a úplně stejně jsem přišel k této přezdívce já. Když se snažili vyslovit moje příjmení, tak mi tohle prostě dali. To já jsem si nevymyslel. To mě tak začali říkat. A jestli se mi to líbí nebo ne, jestli to používám, já to nemůžu ovlivnit. Mě tak říkají a mě to vůbec nevadí. Dneska samozřejmě vím význam toho slova. Něco jako kecal, lhář nebo takového. Tak mě to vůbec nevadí a docela si to užívám, když přijdu do školy v mém městečku, kde často pobývám a děti na mě takhle pokřikují. No, tak to je docela usměvné. Je nějaký příběh nebo vzpomínky, který vlastně jste zažil a rád vzpomínáte? Co pro mě je, čeho si nejvíc vážím v tom Vietnamu z těchto různých zážitků. A to jsou školy, děti. Možná jste se na to chtěla zeptat, nebo já nevím, ale já tam pomáhám trošku školám. A já si obrovsky vážím lidí, kteří pomáhají a pomáhají tam, kde se nemůžou setkat s vděkem. To je především u starých lidí, dementních lidí, kde prostě nemohou očekávat děkuju. A já si to teda tady vybírám, dá se říct, plnými doušky. Je to prostě pro mě strašně krásný. Já bych přesto bych ale ještě něco řekl. Na co jsem pyšnej z toho cestovatelského hlediska? To je v roce 2019 se nám podařila akce, kterou jsme nazvali Expedici Mekong. To byla jediný případ, kdy jsem cestoval ještě s dvouma českými kamarády. Já miluju lodě. Já jsem se plavil po mořích, po kanálech v Evropě, v Polsku. A mě napadla myšlenka projet deltu Mekongu na lodičce. Ale ne po těch velkých kanálech, po těch malinkých. A googlil, nic nenašel. Nikdo nic takového neabsolvoval a mě napadla ta myšlenka to zrealizovat. Já vám moc děkuji. Děkuji, že jste udělal čas a přišel dneska k nám do studia na ten rozhovor. Já vám taky děkuji. Strašně moc si toho vážím a samozřejmě děkuji taky divákům, protože je to pro mě skutečná čest tady něco povědět. Takže děkuji. Kính thưa quý vị khán giả, như vậy trò chuyện cùng Tam Đa Media số tháng này xin được khép lại tại đây và xin hẹn gặp lại quý vị trong số tiếp theo.